pár užitečných poznámek a rad z prostředí programování v C-čku a prostě se s těma testama. Vzhledem k tomu, že máme třeba Visual Studio, tak to bude velice jako zajímavé. To není, to je Eclipse, to je horší. To je horší právě ještě. Tak já, že to nemá tu konzoli, to nepoznám. Zdeňo, můžeš. Jako, ty to máš takové jako hodně bankářské. Já jsem si jako nepřipravoval žádnou prezentaci, jakož jsem tak nějak doufal, že na mě nevyjde čas. Tak, co k tomu říct, no. C-čko. Tak děkujeme! C-čko, kdo tady z vás zná C-čko, nebo v tom někdy něco zkoušel, nebo se s tím někdy setkal? No, asi většina, ne? Tak určitě víte, že už, jak jsem tady několikrát říkal, prostě programovat C-čku, to je jako střílet z brokovnice, která má hlavu na obě dvě strany. Čili ty testy se občas opravdu hodí, jo? Samozřejmě, co mě k tomu vlastně vedlo, jo? To je to docela smrtící kombinace jako testů a C-čka. Je hlavně to, že potřebuju, nebo chystal se na mě zlo v podobě vývoje v nějaké safety device, prostě nějaké bezpečnostní zařízení, které bude certifikované podle nějakých bezpečnostních norem. A tam je to jeden z klíčových prvků prostě. Certifikace nejen hardwareu, ale i softwaru, a tam prostě to pokrytí testy hraje klíčovou roli. No. Takže narazil jsem na testovací, na takový minimalistický testovací framework, který se jmenuje Unity. Mám k tomu něco? Tady? Minimalistické myslím v tom smyslu, že opravdu jsou to v podstatě 2-3 soubory, jo, které si lehko můžete připalit prakticky jakékoliv C-čkové aplikaci a zkompilovat pod jakýmkoliv kompilátorem, jo, pro jakoukoliv platformu prakticky. Tady jsou takové klíčové body nebo klíčové výhody toho testovacího frameworku. Samozřejmě C-čko, jo, portable, expressive, quick, simple a tak dále, a tak dále. Jo, nějaké, nevím, jak je to... Jo, jakým způsobem se přibližně zadávají nějaké ty certy. Jinak víte určitě, že vlastně C-čko jako takové v podstatě má základní testování v sobě, že ty aserty si tam můžete prakticky sázet, jak vás napadne v běžném produkčním kódu. Osobně to teda nemoc doporučuju, protože není nic lepšího, než když vám nějaké zařízení se zasekne na nějakém asertu. To a tam prostě stojí, dokud ho Bůh nebo watchdog prostě neprobere k životu, že? Nebo když vám kolega asertem testuje volné místo na disku. No, taky může být. Proto je lepší to vždycky. Je lepší asi to testovat někde bokem. No. Vrátím se zpátky k dotazu uvěřilosti. Asi to není moc vidět, že? Ale já se obávám, že klasické kontrol kolečko nic neřeší. Možná kontrol plus. Ne. Nevíte někdo, jak se v Eclipse zvětšuje text? Možná když si změníš rozlišení obrazovky. U toho bych nerad rýpal. Ne, tak to uděláme jinak. Máme tady jiné sofistikované prostředí.
máme tady jiné sofistikované prostředí, mnohem lepší. Prostředí, co do toho člověk píše, to se to dělá tady application, tak. Takže mu to v tomu, vidím, jestli to bude lepší. Já bych řekl, že v C-čku je psané všechno. Jsou nějaký pomáhalky formulu test. Eclipse. To tady máme jedno. A tady to funguje. Tady to funguje. Jo, takže tady máme testovací soubor, ve kterém vlastně inkludujeme akorát dva moduly. Hlavní, což je Unity, ten obsahuje všechny ty klíčové testovací prvky. Unity Fixtures, to jsou jenom nějaké prostě definy, nějaké makra, které to jakoby celé zaobalí. No. Vlastní test se vždycky vlastně píše přes makro, jo? Test, kdy první částí je název toho modulu, nebo jak tomu říct. A samozřejmě ten váš, pokud možno, inteligentní název testu, například v mém případě test if parameter has been created properly. To on za to mluvil, no. Ano. To je vlastně dobrý parametr. Ale to je dobrý název. Jo, jelikož tohle byl zrovna test, který byl psaný na knihovnu, kterou už chvilku používám. Už jsem mohl otevřít spíš hlavičkový soubor, než to. To je mnohem lepší. Jo. Tak jo, používám tam nějaké pět různých typů parametrů, jakoby jo, integer, byte, pole byte, stejně jako takové věci. Nevím, jestli to je úplně v pořádku podle TDD, že to jakoby testuju v rámci jednoho testu. No, podle bys asi ani nějak podle TDD, ale vlastně prostě bys neměl tam mít jako, že máš vlastně tam nějakých šest různých jako... Měl jsem to, přišel mi toho moc, protože tady ten framework totiž umí to, že on vlastně, když ho potom spustíme, když ho potom spustíme, tak... Tak hodí kultě chyb, protože mi tam něco chybí. To je přesně to, to není dobře, to je totiž tím, že mi spadl počítač, že jsem to měl všechno nastavené. Díváme se na to tam všechno. Jo. To je ten generálský efekt. Musíme, jestli to k něčemu chybíže. Mohla být chyba. No, to asi teď nebudeme řešit. No, abych to zkrátil, prostě když teda někde se tady stane chyba, jo, tak to prostě potom v testu mi vyskočí, jo, pozor, tento test selhal, na tomto a tomto řádku došlo k chybě, jo. Něco nesedělo s ničím, jo, podle typu toho certu, který teda použije, jo, když třeba tady testuju nějaké, jestli mi test, nebo jestli mi nějaká normalizace parametrů neovlivnila jako hodnotu, která je jakoby v korektním rozsahu, jo, tak samozřejmě to tady potom vyskočí chyba, že pozor, na řádku 120 prostě uvnitř tohoto testu to selhal průběh. No. Co k tomu říct dál? Nějaké dotazy? Máte nebo nemáte? Ještě nevím, k tomu mokování, když se vrátím k C-čku,
je to takové docela ošemetné, nebo respektive ne ošemetné. V zásadě to jde taky nějak podobně. Jo. Například tady mám nějaký modul storage, jo, který používá prostě metody storage write, storage read. Jo. Mám je definované pro každé specifické zařízení. Jo, tady nějaký storage config, vidím, když prostě použiju procesor, nevím, AV8, tak se mi za tyto metody prostě dosadí nějaké prostě metody z toho, jo. Čili v zásadě teď, kdybych to spustil a nemám definovanou žádnou platformu známou, tak by mi ten test vždycky selhal, protože v podstatě by to vždycky vracelo nulu. Dokud bych to neudělal trošku jiným způsobem, no. Tady teda zrovna není vhodný případ, protože neřeším návratovou hodnotu, ale to by nebylo takový problém to potom upravit. Standardně testuješ jako v C-čku nebo spíš výjimečně? Teď s tím začínám prakticky. Je to určitě praxe, u mě ne zatím teda, ale je to určitě praxe. Mě třeba kamarád, co dělá vlastně vyvíjí řídící systémy pro letadla, tak v podstatě má jedno obrovské středisko, které se zabývá jenom testy. Jo. To opravdu to prostě dostanou kódy od programátorů a oni prostě mají za úkol to jakýmkoliv způsobem prostě otestovat. Mm-hmm. Jestli to projde. A jak tam není praxe, takže programátor píše kód? Oni totiž nemají programátor jako takové. Oni mají lidi, kteří to skládají v Simulinku, jo, na konci, když poskládají ty krabičky, jo, tipnou nám, generuj kód. Export. Ano, nějak něco takového, jo, prostě z toho vypadne nějaký objekt, jo, nějaký binár. A oni opravdu až potom ti testovači v tom C-čku prostě píšou doprve fakt jako v C-čku ty kódy, kterým to testují, no, ty pináry. Výhoda v tomto případě tak... Nebo výhoda. Jo, prostě můj vlastně finální kód bude vlastně běžet na ARMu, Cortexu 4C. A tam už by to bylo problematické. Já potřebuji opravdu ty dílčí nebo klíčové moduly testovat jakoby dřív, než je potom v podstatě někde slinku a nahraju do toho řídícího systému. Takže je právě obrovská výhoda v tom, že si to spouštím takhle, jo, na té x86 platformě a můžu si to v těch Windowsech prostě zobrazit, házet do konzole, protože na tom koncovém zařízení už je tady nějaký takový export těch dat, ta vizualizace už je poněkud komplikovanější. Když se má ještě programovat v C-čku a Windowsích, tak vlastně to Visual Studio se dá zapnout release build a kvalitě. Někdy se stalo, že debugger to všechno fungovalo a jak se zapnul release, tak už to nefungovalo nějakým optimalizacím. To se stalo pokaždé. Když ty to takhle testuješ, tak testuješ jako co, jako v podstatě jako ty release buildy, nebo máš tam nějaký optimalizace, který zapínáš a vypínáš prostě podle toho, jestli jsou testy, nebo jestli to do produkce, nebo řešíš to nějak? Jo, řeším to. A teď se mi stal takový prostě případ, kdy taky pracoval jsem dlouho v debug buildu a řešil jsem nějaký bootloader speciální a nějak mi to nefungovalo. Prostě strávil jsem s tím asi 14 dní, až pak jsem zjistil, že opravdu ten kód, který jsem do toho nahrával, byl z releaseu. A ten prostě nefungoval z nějakého důvodu. Samozřejmě měl bys to testovat vždycky asi v obou těch režimech, no. Ale v tom release se většinou zapínají nějaké základní optimalizace nebo
jako větší optimalizace. Hlavně se tam dají potom, hlavně se tam většinou vypínají ty takové ty aserty, které používáš běžně k tomu. Vlastně u těch mikrokontrolerů nebo těch malých věcí, to je něco jiného, slyšel jsem o lidech, kteří vlastně mě říká, že chtějí mít to testované, to, co půjde do té produkce, jakože pro ně nemá smysl testovat něco jiného, než potom jakoby nasadí, takže oni to vlastně nerozlišují, oni to v podstatě dělají všechno jakoby release, že tam mají ty aserty, všechny tyhle ty věci, protože ví, že to mají otestované a že jim to prostě nějakým způsobem funguje. To je pravda, no, ze svojí zkušenosti občas používám jako i ten debug, yes. do toho ostrého provozu. A když píšu věci v Assembleru, tak tam to ani v podstatě nějak moc neřeší, co je realiza, co je debug. V tom cečku už samozřejmě ano, ale snažím se to nějak jako, já osobně, bych to řekl, nějak moc radikálně nedělit. Jo? Že se snažím, aby když už tak, aby obě dvě ty větve byly de facto stejné. Můžu se zeptat, viděl jsem správně, že mokuješ pomocí if defined, něco a podobně. No. Pomocí toho se v stačku mokuje, jo? Tak můžeš, jako no, těch variant máš více. Ale to i nějak jinak právě. Tak. Jde. napíši si prázdné, napíši si třeba prázdné funkce, jo, chápeš tam ne, tady... funkce už máš dopředu deklarované, nebo spíš už, ano, nadeklarované, tak nemůžeš přepsat, nemůžeš? Nemůžeš. Jo. Define předefinuješ. Jo. Nebo definem. Pokud máš už někde nějaký define stejný, tak si dalším definem ho můžeš jakoby předefinovat. Nebo se dá dělat to, že místo vání funkcí si jenom předáváš ukazatele na funkce a do toho ukazatele pak si můžeš to je vlastně klasická dependency injection. Tady třeba zajímavé, kdyby nás to zajímalo, to Cčka. Podívat se na to, zrovna kdo tady mluvil SQLite, tak oni mají poměrně jako zajímavý článek o tom, jak oni SQLite testují. Oni tam třeba píšou, že oni si udělali vlastní vrstvu mezi file system a tu databází právě pro to testování, aby dokázali otestovat i to, že prostě soubor nepřečte, že operační systém nepřečte nějaký sektor nebo takovéhle věci, takže to je určitě doporučuji si tam najít a přečíst, jak testujeme SQLite. A oni tam je řeší třeba takovou zajímavou věc, jako jsou regresní testy. A když někdo pošle bugfix, tak oni mají nějaký stávající build a oni dělají test, který testuje tuto jednu konkrétní chybu. Pak ji opraví, ten test projde a oni to nechají, aby se nestalo, že nějakou úpravu se nějaká historická chyba tam vlastně vrátí zpátky. Takže na každou nahlášenou chybu, která se opravdu projeví, oni nejdřív napíšou test, a pak to teprve opraví a ten test tam nechají a tenhle regresní test vždycky předvědí jsem prostě k tomu všechny ty... Počkej, ale to dělá někdo jinak. Oni by chtěli, to dělají. No já bych to asi, já nevím, jestli jsou už nějaké dotazy, nebo tohle berte spíš jako tak jenom pro zajímavost. Jinak s těma, už jsme se právě s Honzou už setkali na pár těch code retreatech a já s tím testováním mám obecně trošku problém, protože už se mi stalo, že jsem prostě ve velkém nadšení po code retreatu psal jsem nějaký projekt C#, napsal jsem sofistikované testy, kus krásného kódu v C#, byl jsem z toho nadšený. Právě, že to všechno procházelo. Jo. Byl jsem fakt z toho nadšený, pak vlastně to dostal na starost kolega a měl za úkol to přepsat do Javy. C# Java je trošku podobné. Jako nebyl to problém, ale prostě v jednom bodu mu to prostě vyhazovalo pořád chybu a já jsem říkal, to není možné, tam to prostě máš blbě, jo. Prostě. Víš, ty testy prostě fungují. Tak bohužel jsem zjistil, že fakt jedna kombinace, jedna taková prakticky nesmyslná kombinace, kterou jsem přehlédl. Jo. Takže ono, to pokrytí těma testama, nevím. No.
asi to nebylo 100% pokryté. Když teda podle té definice, jak to říkal Honza, to bylo, protože tam se to nikdy nevyspělo. Byla to prostě hloupá kombinace, na kterou jsem se stane, ale nemyslel. Ale je to o tom, že to prostě minimalizuješ, no. Já to stejně vždycky to, celé to testování, vždycky to je stejně o tom, jak ty si dokážeš vymyslet ty testy. Přes, ty prostě vymyslíš blbě, přesně tak, ano, je to, je to tak, jak říkáš. To je prostě, vždycky se stejně musíš přepnout, asi omezený sebe samým, stejný člověk, který píše kód, vymýšlí si testy prostě, takže jsi pořád ve stejné krabici a já nevím, jestli jako je to varianta, která odhalí všechny kombinace, to asi nejde, tam jako získáš nějakou větší jistotu, ale nikdy nezískáš 100% jistotu, že jsi napsal jako dobrý kód, to tak nejde, jako. Dobré, tak já teda díky Zdeňu za přeškolský vstup. Uděláme si zase kratičkou pauzu. Já bych ještě jenom něco ukázal rychle. Máš tam ukren? Kabej? Já to musím. Když tak zdaňu to odpojí, já se nějak nejde. Video už ti nejde. A to bylo stejně, na konci staticky, tak já to potom tam nechám to stejný obrázek. Můžeš tam dát? Jo. Já udělám to s tím rozlišením. Ať to zvětší všechno. Možná. Už by to mělo zhasnout, ne? Ještě čas. Právě šlo hodat tam dostávka. Vstup. Už to je dobré, to nech malý, jako jestli jde o to velikost, to nevadí. Chci jenom ukázat, jaký je rozdíl mezi tím, když použijete nějakou tu parametrizaci nebo ty aserty a nacpete vlastně do těch testů. Když to pustím, tak by to asi mělo všechno projít. Když si pustím nějaký jako verbose režim, který mi říká vlastně, co testuju, tak tady vlastně vidím, mi napíše třeba ty varianty toho vstupu a já když to teďka jako toho Bčka, tam prostě mám jenom jeden test. A když to teďka jako rozbiju, třeba tady prostě v půlce dám to tu nulu, tak tak tam vypisuje rozdíl v tom, že vlastně tady vidím fail jenom té jedné varianty, vím přesně, která to byla, jaký byly třeba ty vstupy, tedy konkrétně, Bčka vidím jenom fail a problém je v tom, že jakmile to jako Bčko failnulo, tak... A není tam níž nahoru vysvětlené, co přesně... Jo, to jo, ale jakmile to Bčko failnulo tady prostřed, tak ten zbytek testu už se nepustil, se zastavil. Zatímco u té parametrizace, tam to vidíte, že to je jako jedna varianta failnula, ale ten zbytek jako ještě doběhl dál, takže mi ten fail jako nezastavil ty ostatní testy. A tady jako samozřejmě vidím nějaký výpis, na čem to failnulo, že tam má ten zero division error, kde v tom kódu se to konkrétně stalo. A mám tady té varianty toho Bčka. Vím tady, třeba ten testovací framework mi jako říká i ty vstupy, co tam vlastně byly. Že Ačko bylo 3, Bčko bylo 0, ale... No, ale myslím si, že to je omezení zrovna toho testovací frameworku, protože ty unit testy, protože ty tam netestuješ čistým asertem, ale tím jako check assert, nebo jak se to tam jmenuje, ten to tam vypíše, ten to proběhne.
To můžeš si nastavit, jestli má failover hned nebo za chvíli, takže jako něco je omezení testování, něco je ale omezení jakoby toho frameworku, tak je potřeba si... Může být, ale když to, když jako znám třeba ten unit test, tak ten tak jako, jakmile to failne v půlce, ten jeden assert, tak zbytek testu jako neběží. Ale to můžu... Já když se na to podívám, jo, na ty testy svoje, tak mě to taky připadá jako omezení toho frameworku. Dobré, nejlepší, tak já to teďko na chvíli.